Záře reflektorů, potlesk a nekonečná sláva. V 60. až 90. letech byly tyto ženy idoly celého Československa. Za oponou úspěchu se ale skrývala těžká daň. Co všechno dokáže matka obětovat pro kariéru? Dnes odhalíme 10 příběhů slavných hvězd, které vyměnily své děti za jeviště a odložili je do cizí péče. Který z těchto osudů vás zasáhne nejvíce? Napište nám svůj názor do komentářů a nezapomeňte se přihlásit k odběru, ať vám neuniknou další tajemství. Začínáme. Iveta Simonová. Kariéra na prvním místě, neustálé balení kufrů na další koncertní šňůru a nekonečné zkoušky s kapelou. Tak vypadal život jedné z nejzářivějších zpěvaček tehdejší doby. Její hlas zněl z každého rádia a lidé ji zbožňovali, ale vlastní rodina musela jít stranou. Stála před nejtěžším rozhodnutím života. Místo toho, aby sledovala první krůčky svého chlapce, vybrala si záři reflektorů a potlesk sálu. Její syn se stal obětí matčiny touhy po hudebním uznání a obrovském úspěchu na velkolepé scéně. Malý chlapec jménem Tomáš neměl zpočátku tušení, proč jeho matka není doma jako ostatní maminky, zatímco ona každý večer rozdávala radost davům fanoušků v sálech po celé zemi, on trávil své rané dětství v péči cizích lidí. Týdenní státní jesle a později chladné internátní zařízení se staly jeho skutečným domovem. Chlapec vídal svou obdivovanou matku pouze o víkendech, kdy byla často velmi unavená. Tyto prchavé okamžiky nemohly nahradit skutečnou lásku a každodenní vřelou mateřskou péči. Její celonárodní popularita, která dosáhla vrcholu v letech 1960 až 1979, si vybrala velmi krutou daň. Každý večer stála na pódiu, dokonalá a usměvavá po boku hudebního partnera. V zákulisí to byl ale příběh plný samoty dítěte. Blízcí kolegové tušili, jakou cenu platí za úspěch. Veřejnost však viděla jen lesklý obal umělkyně. O slzách chlapce, který čekal u okna na svou matku, se kvůli udržení dokonalé image ze strachu nikdy nahlas nemluvilo. Atmosféra tehdejšího showbiznisu byla neúprosná. Umělci museli plnit přísné plány a neustále koncertovat, aby se udrželi na vysněném výsluní. Zpěvačka se dostala do kolotoče, ze kterého nebylo snadné vystoupit. Konkurence nespala a každé zaváhání mohlo znamenat konec. Obava ze zapomnění byla zjevně silnější než mateřský instinkt. Svěřit syna instituci se v té době zdálo jako jediné možné řešení, jak skloubit roli matky a idol národa, ačkoliv to pro dítě znamenalo obrovskou ztrátu opory. Jak roky neúprosně plynuly, hluboká propast mezi úspěšnou matkou a opuštěným synem se neustále prohlubovala. Když chlapec dospíval a začal vnímat svět dospělých, citové odcizení bylo již natolik silné, že se velmi těžko hledala společná cesta k usmíření. Zpěvačka si možná až v pokročilém věku plně uvědomila, o co všechno kvůli svému vystupování přišla, ale nenávratně ztracené roky dětství se nedaly vyplatit žádnými dary. Její hudební dráha sice přinesla slávu, ale zanechala hluboké rány. Tento hořký příběh dokonale ukazuje stinnou a bolestivou stránku obrovské slávy, kde rodinná pouta snadno praskají pod tlakem veřejného očekávání. Zpěvačka obětovala velký kus své duše hudbě a publiku, čímž připravila svého chlapce o hřejivý domov. Je to mrazivé svědectví o těžké době, kdy zájmy reprezentace stály vysoko nad potřebami bezbraného dítěte. Její písně sice dodnes vyvolávají úsměvy, ale za tóny se skrývá hluboký osobní smutek a jedna velká nevyřčená omluva za promarněný čas. Jana Brejchová. Před kamerou dokázala zahrát ty nejhlubší emoce, oslnit davy a stát se ikonou krásy celého Československa. Její tvář zdobila titulní strany časopisů a režiséři se o ní doslova prali. Patřila k absolutní elitě a každý její nový snímek byl předem odsouzen k fenomenálnímu úspěchu. Ve světě stříbrného plátna zářila jako nejjasnější hvězda, avšak v okamžiku, kdy do jejího života vstoupilo mateřství, přišlo nečekané a pro mnohé zcela nepochopitelné, mrazivé rozhodnutí. Filmová hvězda první velikosti se ocitla na rozcestí mezi mimořádně slibně rozjetou dráhou a péčí o bezbraného novorozence. Obava, že by jí mohly uniknout životní role a že by ztratila své výsadní postavení v tehdejším náročném filmovém průmyslu, byla zřejmě mnohem silnější než touha budovat rodinné hnízdo. Volba nakonec padla na záři reflektorů a natáčecí ateliéry, což navždy změnilo osudy několika lidí a rozdělilo nejbližší pokrevní rodinu na dlouhé roky. Svou čerstvě narozenou dcerku svěřila bez většího váhání do celodenní péče své vlastní starší sestry. Zatímco herečka dál točila jeden velkofilm za druhým, sbírala prestižní ocenění a užívala si obdivu veřejnosti,
Její vlastní dítě vyrůstalo v naprostém přesvědčení, že skutečnou maminkou je milující a obětavá teta. Děvčátko nacházelo teplo domova a pevné bezpečí u příbuzné, zatímco ta žena, která jí ve skutečnosti dala život, představovala jen krásnou paní z obálek magazínů. Těžké roky odloučení probíhaly především v průběhu 60. a 70. let, kdy herečka zažívala největší tvůrčí rozmach. Osobní život musel zcela ustoupit uměleckým ambicím a složitým partnerským vztahům. Malá holčička svou biologickou matku vídala spíše jako vzácnou a nesmírně elegantní návštěvu. Byla to cizí žena, která občas sice dorazila s drahými dárky, ale nikdy se nezdržela dostatečně dlouho na to, aby s dítětem mohla navázat skutečné citové pouto. Naprostý zlom v tomto neobvyklém uspořádání nastal až ve chvíli, kdy dívka dosáhla věku necelých 7 let a blížila se její povinná školní docházka. Bylo náhle rozhodnuto, že se musí okamžitě vrátit zpět ke své biologické matce. Přesun do velkého pražského bytu po boku slavné umělkyně a jejího tehdejšího manžela se však pro malou školačku stal obrovským a nečekaným traumatem. Žena, kterou od té chvíle musela povinně oslovovat jako matku, pro ní byla vlastně úplně cizím člověkem. Tento velmi tvrdý a citově náročný přechod, společně s lety raného odloučení, zanechali na vztahu mezi stříbrným idolem a její dcerou hluboké, velmi dlouho se hojící šrámy. Příběh jedné z nejobsazovanějších hereček tehdejší generace tak jasně ukazuje odvrácenou tvář lákavého pozlátka filmového světa. Zatímco miliony diváků obdivovali její neuvěřitelnou hereckou zranitelnost, v reálném životě její dcera zaplatila obrovskou daň v podobě ztráty pocitu bezpečí a nenávratně ztraceného dětství. Hana Hegerová, unikátní hlas, který dokázal zprostředkovat tu nejtěžší životní bolest, se stal jejím hlavním poznávacím znamením. Královna šansonu zpívala o lásce, ztrátě a melancholii tak přesvědčivě, že jí naslouchali vyprodané sály s naprostým zatajením dechu. Málo kdo z dojatých posluchačů ale tušil, že ta nejsmutnější píseň se odehrává v jejím vlastním soukromém životě. Její cesta za vytouženou slávou do hlavního města znamenala nesmírně bolestivé opuštění toho nejcennějšího, co jako žena měla. Její osudový přesun do zářící Prahy v období 50. a 60. let jí sice otevřel brány k velkolepé kariéře, ale vyžadoval zásadní oběť. Své jediné dítě, malého syna, musela nechat stovky kilometrů daleko u příbuzných. Budování nového života ve velkoměstě, náročná divadelní angažmá a neustále noční vystupování v klubech nešlo snadno skloubit s rolí přítomné matky. Rozhodnutí odejít za svým uměleckým snem vytvořilo mezi ní a rostoucím chlapcem obrovskou propast a citový chlad. Zatímco zpěvačka postupně dobývala nejen domácí, ale i zahraniční hudební scénu a sbírala nadšené ovace publika, její syn dospíval zcela bez jejího láskyplného dohledu. Viděli se jen velmi zřídka během krátkých a uspěchaných návštěv, které nemohly v žádném případě nahradit každodenní mateřskou péči. Chlapec vyrůstal s hořkým vědomím, že jeho maminka patří všem ostatním lidem. Její podmanivý zpěv z rozhlasu mu spíše připomínal obrovskou fyzickou vzdálenost, jež je tak dlouho dělila. Úspěch legendární šansonierky rostl do nebeských výšin a její jméno se stalo obrovským pojmem. S každou další vydanou deskou a úspěšným koncertem se však její skutečná rodina stále více odcizovala. Syn si musel svou vlastní životní cestu prošlapat úplně sám, bez podpůrného ramene slavné matky. Odloučení v těch nejdůležitějších letech formování zanechalo trvalý stín. Citové vazby, které se nevytvořily v raném dětství, se v dospělosti budovaly jen velmi těžko a s opravdu velkou bolestí. S odstupem mnoha desetiletí umělkyně možná plně pocítila tíhu svých dávných a nevratných voleb. Ve svých procítěných písních dokázala projevit neuvěřitelnou empatii pro trápení cizích, ale vlastní rodinné vztahy zůstávaly nesmírně složité a křehké. Její potomek se musel smířit s tím, že pro ženu s tak mimořádným talentem bylo publikum naprostou prioritou. I když se v pozdějších letech snažili najít společnou řeč a napravit staré křivdy, nenávratně ztracený čas se nedal nijak dohnat. Tento melancholický příběh je jasným důkazem toho, že umělecká dokonalost často vyžaduje tu nejkrutější osobní daň. Žena, která svým zpěvem dokázala rozplakat celé generace, musela sama v soukromí čelit dlouhodobým následkům svého dřívějšího rozhodnutí obětovat mateřství. Její životní cesta neúprosně ukazuje, že ani ten největší potlesk na světě nedokáže přehlušit ticho prázdného domova. Její neuvěřitelný talent zůstane v paměti, ale rodinné šrámy si její blízcí nesli opravdu dlouho. Eva Pilarová.
Zvuk rozbouřených sálů a neutuchající touha po absolutním vrcholu hudebního nebe nakonec zvítězili nad přirozeným mateřským instinktem. Když její první manžel nečekaně zvolil trvalý odchod za hranice, zůstala mladá a mimořádně talentovaná umělkyně úplně sama s malým dítětem v náručí. Ocitla se na samém prahu obrovského úspěchu ve stověžatém hlavním městě a stála před naprosto drtivou osobní volbou. Touha zpívat a udržet se na výsluní nově se rozvíjející populární hudby ji vedla k rozhodnutí obětovat rodinný život. Malý chlapec jménem Milan musel velmi brzy opustit matčinu náruč a putoval z rušné Prahy stovky kilometrů daleko na mnohem klidnější a zelenější Moravu. Tam se o něj začali obětavě a s nekonečnou láskou starat její vlastní rodiče, zatímco ona naplno rozjela svou strmou hvězdnou dráhu. Pro zpěvačku, která právě získávala prestižní angažmá ve slavných divadlech a sbírala hit za hitem, bylo naprosto nemožné skloubit noční vystupování s výchovou. Babička a dědeček tak chlapci nahradili chybějící bezpečí a teplo domova. Celé slavné období, zejména pak vzrušující doba od roku 1962, se neslo ve znamení jejich obrovských hudebních triumfů, nekonečných turné a neustále vyčerpávající práce. Získávala ty nejcennější divácké trofeje a stala se skutečným a neohroženým idolem velkého davu. Za tímto blištivým a naprosto dokonalým uměleckým obrazem se ale celou tu dlouhou dobu skrývala velmi smutná realita matky na dálku. Lidé oslavovali její obrovský hlasový rozsah, aniž by tušili o její osobní oběti. Syn svou slavnou maminku vídal jen naprosto minimálně, většinou pouze o velkých svátcích nebo během neuvěřitelně krátkých a uspěchaných návštěv. Dělo se tak jen tehdy, když zrovna netočila v televizi, nezkoušela s velkým orchestrem nebo necestovala po nejrůznějších koutech naší země. Roky strávené mimo hlavní město a naprosto bez každodenního fyzického kontaktu s biologickou matkou si pochopitelně vybrali svou velmi citelnou a bolestivou daň. Osobní pevné pouto, které se má tvořit v dětství, zkrátka chybělo. Chlapec si postupně a zcela přirozeně zvykl na klidný moravský život bez přítomnosti oslnivé ženy, kterou velmi často vídal spíše na televizní obrazovce než u běžného rodinného stolu při nedělním obědě. Zpěvačka budovala nezapomenutelný kulturní odkaz a stoupala ke hvězdám, ale její vlastní potomek musel citově a mentálně dospívat v podstatě úplně bez ní. Teprve v momentě, kdy chlapec povyrostl a měl začít plnit první školní povinnosti, se cesty ambiciózní matky a jejího syna znovu fyzicky spojily. Přechod zpět do velkoměsta a k ženě, která byla pro dítě do té doby spíše vzácnou a oslnivou návštěvou z jiného světa, než skutečnou pečující oporou, však nebyl vůbec jednoduchý. Návrat pod jednu střechu přinesl mnoho slz, nepochopení a dlouhé hledání ztracené důvěry. Tento hluboce lidský příběh jasně odkrývá, jak obrovský vnitřní tlak s sebou nesla strmá hudební dráha. Hvězda zaplatila za svou neuvěřitelnou národní popularitu tím nejcennějším rodinným vztahem, jehož ztracené počátky už nešlo nijak dohonit. Stella Zázvorková, nekonečný proud společenských večírků, divadelních premiér a bujarých setkání s hereckými kolegy, byt této mimořádně nadané komediální herečky byl proslulý svou pohostinností a neustálým ruchem, stala se mistryní zábavy, rozdávala smích plnými doušky a publikum ji doslova nosilo na rukou. Ale zatímco pro zástupy věrných fanoušků a přátel představovala zářivé slunce, které dokázalo prosvětlit každý chmurný den, pro její vlastní dospívající dceru znamenal tento životní styl obrovskou propast. Dívka jménem Jana vyrůstala v prostředí, kde se neustále střídali slavní hosté, umělci a bohémská elita tehdejšího kulturního světa. Přes veškerý okolní hluk a lesk však pociťovala drtivou vnitřní samotu. Manželství jejich rodičů brzy ztroskotalo a slavný otec z jejího každodenního života téměř vymizel. Matka se po rozvodu snažila udržet svou kariéru v naprostém běhu a do toho se snažila hrát roli pozorné hostitelky. Na skutečnou a tichou mateřskou blízkost už bohužel nezbýval žádný čas. Léta dospívání jsou vždy nesmírně křehká a právě v tomto období dívka nejvíce potřebovala pevnou oporu. Místo toho trávila dlouhé večery sama v prázdném pokoji, zatímco z vedlejších místností se ozýval bujarý smích dospělých, nebo čekala, až se matka vrátí z dalšího vyprodaného představení. Její tiché volání o pomoc a pozornost se ztrácelo v hlasité vřavě velkého světa umění. Cítila se odstrčená, nepochopená a naprosto zbytečná, což v její duši vyvolávalo stále hlubší pocity naprostého zmaru. Tento dlouhodobý nedostatek skutečné rodičovské lásky a pozornosti vedl k fatálnímu sledu událostí, kdy dívce bylo pouhých 15 let.
V zoufalé snaze konečně přimět svou matku, aby si ji všimla a věnovala jí svůj čas, vymyslela velmi riskantní plán. Chtěla pouze naznačit odchod z tohoto světa, vypočítala si přesný čas matčina návratu z divadla a doufala, že ji zachrání. Chtěla, aby se slavná herečka konečně zastavila, projevila o ní strach a uvědomila si, co je v životě skutečně důležité. Osud však v onen osudný večer zasáhl tou nejkrutější možnou formou. Matka se po divadelní zkoušce zdržela v družném rozhovoru s kolegy o několik desítek minut déle, než bylo obvyklé. Když konečně dorazila do svého bytu, bylo už na jakoukoliv pomoc příliš pozdě. Dívčin pokus o získání pozornosti se proměnil v neodvratnou tragédii, která tehdejší společnost hluboce zasáhla. Tento nevyčíslitelný omyl a bolestná ztráta vlastního dítěte se staly tím nejtemnějším stínem v životě usměvavé komediantky. Hvězda stříbrného plátna a divadelních prken se z této obrovské ztráty nikdy zcela nevzpamatovala. Své hluboké vnitřní utrpení až do konce svých dnů mistrně skrývala za širokým úsměvem a hlasitým smíchem na veřejnosti. Tento příběh zůstává mrazivou připomínkou toho, že i ta nejzábavnější osobnost může v soukromí skrývat obrovskou rodinnou tragédii, způsobenou neustálým upřednostňováním společenského uznání před potřebami vlastní zranitelné rodiny. Milena Dvorská, pohádková tvář s obrovskýma a hlubokýma očima, do kterých se na první pohled zamiloval snad úplně každý divák u televizní obrazovky, skrývala ve svém soukromí nejednu velmi temnou a bolestnou kapitolu. Obrovská sláva přišla do jejího života velmi brzy a naprosto nečekaně. Z mladé a neskušené dívky se přes noc stala celonárodní hvězda první velikosti. S tímto strmým vzestupem ale přišly i nekonečné hodiny strávené na divadelních prknech a před filmovou kamerou. Její prvorozená dcera Lucie se tak narodila do absolutního pracovního víru, kde na klidné mateřství nezbýval téměř žádný prostor. Malé děvčátko trávilo své nejkřehčí roky života obklopeno nejrůznějšími chůvami, babičkami a neustálým pocitem marného čekání na svou slavnou maminku. Herečka sice budovala naprosto fantastickou kariéru, přecházela z jedné úspěšné role do druhé a odevzdávala celé své srdce vděčnému publiku, ale její vlastní dítě se doma cítilo jako nedůležitá vedlejší postava. Skutečné mateřské teplo a každodenní drobná péče byly nahrazeny drahými hračkami a občasnými výčitkami svědomí, které úspěšná žena nedokázala nijak smysluplně vyřešit ve prospěch své milující dcery. Během celých 70. a 80. let, tedy v době největšího hereččina pracovního vytížení, se citová propast mezi matkou a dcerou neustále a nezadržitelně zvětšovala. Opuštěná dívka uvnitř sebe hromadila hluboký pocit obrovské zbytečnosti a naprostého nepochopení. Zatímco umělkyně se domnívala, že hmotné zabezpečení a zvučné jméno rodiny naprosto stačí ke štěstí, v duši dospívající dcery zela obrovská emocionální prázdnota. Zoufalé hledání přijetí a bezpodmínečné lásky, které doma tolik chyběly, ji postupně formovalo a připravovalo na osudový a nevratný krok. Toto dlouhodobé a hluboce zakořeněné odcizení nakonec vyvrcholilo naprosto radikálním řezem v dceřině rané dospělosti. Ve snaze najít skutečný pocit absolutní sounáležitosti a pevného vedení našla mladá žena nečekané útočiště ve zcela jiném světě. Spojila svůj život s mužem, který měl velmi neobvyklé a vyhraněné vidění reality a společně s ním nakonec zpřetrhala veškeré myslitelné vazby se svou původní rodinou. Odejít do zcela uzavřené a izolované komunity pro ně pravděpodobně představovalo jediný možný únik před bolestí z odmítnutí v křehkém dětství. Pro slavnou a národem milovanou herečku to byla naprosto zdrcující životní rána. Důsledky jejich dávných kariérních voleb a neustálého upřednostňování práce se zhmotnily v té nejvíce srdcervoucí podobě, jakou si vůbec mohla představit. Celý zbytek svých dnů strávila marným doufáním a veřejnými prosbami, že ještě někdy uvidí svou dceru a svá milovaná vnoučata. Dveře však zůstaly navždy pevně a neprodyšně zavřené. Žena, která kdysi zářila jako dokonalá pohádková bytost, tak musela dožít svůj osobní příběh v obrovském smutku a hořkém stínu rodinného rozpadu. Věra Špinarová. Dravá energie, naprosto nezaměnitelný chraplavý hlas a překvapivě velmi drobná postava, která na jevišti dokázala doslova rozpoutat skutečné hudební tornádo. Její obrovský talent a neuvěřitelný vokální rozsah ji okamžitě vynesli mezi absolutní špičku tehdejší československé populární hudby. Byla právem označována za opravdový živel a publikum jí leželo u nohou. Tato nekonečná vášeň pro zpěv a hudební pódia si však vyžádala mimořádně krutou daň v jejím soukromém životě.
Mateřství se u ní dostalo na druhou kolej, protože nedokázala a zřejmě ani nechtěla opustit ten obrovský kolotoč neustálých koncertů. Když se jí na počátku 70. let, přesněji v roce 1974, narodil toužebně očekávaný syn, zdálo se, že by rodina mohla alespoň na chvíli zpomalit. Opak byl ale krutou pravdou. Vzhledem k tomu, že jejím tehdejším manželem byl zároveň i kapelník její doprovodné skupiny, oba rodiče trávili naprostou většinu svého času na nekonečných a vyčerpávajících turné. Malý chlapec se tak prakticky okamžitě stal dítětem, které putovalo z rukou do rukou. Výchovu museli ze dne na den převzít babičky, tety a nejrůznější placené hlídačky, zatímco jeho slavná maminka zpívala pro nadšené davy posluchačů. Malý chlapec svou matku často neviděl i několik dlouhých týdnů v kuse. Vracela se domů převážně jen na krátké chvíle, aby vybalila kufry, přivezla cizokrajné dárky ze zahraničních zájezdů a okamžitě zase odcestovala za dalším vystoupením. Ačkoliv jeho dětský pokoj praskal ve švech pod tíhou drahých a luxusních hraček, to nejdůležitějšímu po celou tu dobu žalostně chybělo. Byla to obyčejná, ale o to více potřebná a hřejivá mateřská náruč. Žena, která dokázala svým ohromným hlasem rozplakat a dojmout vyprodané sportovní haly, nedokázala svému jedinému dítěti poskytnout potřebný pocit bezpečí a trvalého domova. Atmosféra hudebního showbiznisu v průběhu 70. a 80. let byla zkrátka velmi neúprosná a nebrala sebemenší ohled na osobní starosti interpretů. Zpěvačka se plně odevzdala hudbě a žila především pro ten magický okamžik, kdy mohla stát před zaplněným sálem. Její syn mezitím v ústraní pomalu dospíval a učil se spoléhat sám na sebe a na cizí lidi kolem sebe. Absence pevných rodičovských hranic a neustálé střídání pečujících osob zanechali v dospívajícím chlapci velký pocit zmatku a vnitřního osamění, který se musel snažit nějakým způsobem zcela sám zpracovat. I když se v pozdějších letech, kdy syn dospěl a dokonce se stal nedílnou součástí její hudební kapely jako dospělý muž, podařilo mnohé staré křivdy odpustit, ztracené dětské roky už nebylo možné nikdy vrátit zpět. Pouto, které si k sobě nakonec našli, bylo vybudováno spíše na profesionální a hudební úrovni, než na té čistě mateřské. Její životní příběh tak navždy zůstane velmi silným svědectvím o tom, že žena obdařená naprosto výjimečným a nezapomenutelným talentem musela pro svůj fenomenální hudební úspěch obětovat ty nejkrásnější chvíle, které mohla prožít po boku svého vlastního a tehdy bezbraného dítěte. Kvata Fialová. Elegance, šarm a nezaměnitelný úsměv, který okouzlil celé generace věrných diváků. Na stříbrném plátně velmi často stvárňovala tajemné a osudové ženy, takzvané vamp, které si s muži dělali, co jen chtěli. V osobním životě se však tato uznávaná a všeobecně obdivovaná umělkyně nikdy netajila tím, že tradiční rodinné hodnoty a láskyplné obětavé mateřství nepatřily mezi její hlavní životní priority. Byla to žena nesmírně svobodomyslná, naprosto oddaná magickému divadlu a svým vlastním duchovním světům, což se pochopitelně odrazilo i na jejím jediném dítěti. Když se jí v roce 1962 narodila zdravá holčička, mnoho lidí naivně očekávalo, že slavná herečka konečně zvolní své zběsilé životní i pracovní tempo. Tehdejší doba vyžadovala obraz dokonalé rodiny, ale opak se stal velmi rychle pravdou. Otevřeně a bez jakýchkoliv společenských vytáček přiznávala, že se na typickou a pečující mateřskou roli zkrátka vůbec necítí. Výchovu malé dcery tak velmi brzy a zcela ochotně přenechala placeným chůvám. Holčička sice vyrůstala v absolutním materiálním dostatku, ale s obrovským citovým chladem a dlouhé dny v podstatě bez mámy. Malá Zuzana trávila své rané dětství v rozlehlém pražském bytě plném starožitností, kde se sice neustále střídali velmi zajímaví umělci, režiséři a herci, ale skutečné teplo domova a každodenní něžná mateřská péče tam citelně chyběly. Herečka večer co večer zářila na divadelních podích a přes den natáčela legendární filmy. Její dítě zatím poznávalo svět převážně skrze cizí lidi, kteří se o ní jen za peníze starali. Matka byla pro dívku spíše takovou excentrickou a velmi okouzlující návštěvou z naprosto jiného vesmíru, než bezpečným a jistým přístavem pro zranitelnou dětskou duši. Celá 60. a posléze i 70. léta se nesla v jasném znamení jejího fenomenálního hereckého úspěchu. Ale hluboká propast mezi matkou a dcerou se neustále zvětšovala. Dívka složitě dospívala v atmosféře zvláštní emocionální odtažitosti a filozofických úvah. Herečka svou dceru zřejmě svým specifickým způsobem milovala, ale pro běžného člověka to bylo těžko pochopitelné. Tradiční projevy lásky, obětí a sebeobětování u ní zkrátka nefungovaly.
Zuzana si tak musela velmi brzy a bolestivě zvyknout na krutou realitu, že její oslňující maminka patří celému národu a svému velkému umění. Tento velmi otevřený a na svou dobu silně netradiční přístup k mateřství zanechal na duši mladé ženy velmi trvalé stopy, které čas nedokázal smazat. Ačkoliv si k sobě obě ženy v mnohem pozdějším věku našly určitou cestu a dokázali spolu hovořit spíše jako dospělé přítelkyně, než jako matka s dcerou, chybějící pocit naprostého bezpečí z raného dětství se už nedal nijak dohonit. Slavná představitelka osudových žen žila svůj dlouhý život přesně podle vlastních, velmi neortodoxních pravidel. Její postoj sice šokoval tehdejší upjatou společnost, ale pro dceru znamenal dětství plné samoty. Evelina Stejmarova. Být potomkem jedné z nejslavnějších hereckých dynastií v zemi znamená nést na svých bedrech obrovská očekávání. Tato krásná a mimořádně temperamentní žena měla magické divadlo zkrátka v krvi a její osobní život připomínal nekončící jízdu na horské dráze. Její uhrančivý pohled spolehlivě lámal srdce kolegům i věrným divákům. Divoká povaha a neustálá touha po nových prožitcích ji však neustále hnali kupředu. Její dcery se tak narodily do světa, kde se muži a životní situace střídali snad ještě rychleji než samotné filmové a divadelní scénáře. Bohemský způsob života, plný divokých večírků, nečekaných zvratů a bouřlivých citových vzplanutí, naprosto vylučoval jakýkoliv poklidný rodinný stereotyp. Herečka byla známá svými přesuny, změnami partnerů a neutuchajícím hledáním té pravé životní vášně. Její dvě dcery, každá od jiného slavného a nesmírně charismatického muže, museli tento divoký rytmus sdílet, nebo byly velmi často odkládány k příbuzným či chůvám. Touha po neustálém dobývání nových met zkrátka neumožňovala vytvořit klidný a bezpečný domov, který malé a zranitelné děti tolik potřebují k vývoji. Zejména 70. a 80. léta představovala období, kdy její vztahy plnily stránky dobových časopisů, i když se o mnohém pochopitelně šuškalo jen v kuloárech. Dívky vyrůstaly v prostředí, kde hranice mezi realitou a divadelní fikcí byla opravdu velmi tenká. Zatímco jejich matka prožívala před kamerou i v soukromí obrovská dramata, děti často čekaly v zákulisí nebo v opuštěných bytech. Absence pevného řádu a chybějící jistota toho, kdo je ráno vlastně probudí, zanechávali v dětských duších obrovský pocit zmatku a nevyslovené úzkosti ze zítřku. Tento nekonečný kolotoč dospělých vášní a uměleckých povinností znamenal, že se její dcery musely velmi brzy naučit naprosté samostatnosti. Nedostávalo se jim té klasické mateřské péče, kdy matka tvoří neochvějný a klidný středobod vesmíru. Místo toho byly ze všech stran obklopeny dospělými problémy, dramatickými rozchody a novými začátky své nevyzpytatelné matky. Citová nestabilita a velmi časté absence kvůli natáčení mimo domov způsobily, že se dívky cítily spíše jako diváci v matčině strhujícím představení, než jako důležití členové fungující rodiny. Ačkoliv obrovský umělecký talent podědili a jedna z nich se dokonce sama stala mimořádně uznávanou herečkou, stíny z divokého dětství si nesly hluboko v sobě. Pozdější roky sice přinesly snahu o pochopení a pozvolné urovnání narušených vztahů, avšak vzpomínky na prázdný byt a matku, která patřila spíše osudovým láskám než vlastním dětem, se nedaly jednoduše smazat. Tato půvabná představitelka slavného rodu dokázala bravurně zahrát fascinující postavy, ale nejtěžší životní roli v podobě stabilní matky v těch nejdůležitějších letech svých dcer bohužel nezvládla. Jaroslava Obermajerova. Její tvář zná naprosto každý divák z nekonečného množství oblíbených televizních seriálů, inscenací a filmů. Působila jako nesmírně pracovitá a obětavá žena, která se pro své role dokázala doslova rozkrájet. Ve skutečnosti však tento neuvěřitelný pracovní zápřah představoval jediný způsob, jak si udržet společenský status a finančně zabezpečit rodinu. Když zůstala na výchovu svého jediného syna úplně sama, rozhodla se obětovat veškerý svůj volný čas neustálé práci, což bohužel znamenalo, že její vlastní dítě vyrůstalo v obrovském deficitu mateřského tepla. Doba 70. a 80. let byla pro svobodnou matku v uměleckém světě nesmírně náročná. Aby zajistila synovi hmotný dostatek, brala naprosto každou dostupnou pracovní nabídku. Přes den natáčela v televizi, odpoledne trávila v potemnělých dabingových studiích a večery pravidelně patřily divadelním prknům. Malý chlapec se tak stal ukázkovým dítětem s klíčem na krku. Trávil nekonečné hodiny v prázdném bytě, čekal na matčin příchod a jeho hlavními společníky byly televizní obrazovka a hluboká vnitřní samota. Materiální zabezpečení zkrátka nedokázalo nahradit vřelé obětí.
Zatímco herečka se s obrovským nasazením snažila vydělat peníze a zajistit co nejlepší budoucnost, jejímu synovi chybělo to absolutně nejdůležitější. Byla to obyčejná každodenní přítomnost milující matky, společné rozhovory a neochvějný pocit naprostého bezpečí. Když se unavená umělkyně konečně vracela pozdě v noci domů, neměla už dostatek energie na hluboké výchovné vedení nebo řešení dětských bolístek. Chlapec se tak postupně uzavíral do svého vlastního světa, kde se cítil odstrčený a citově zanedbaný. Nedostatek láskyplné pozornosti začal vybírat svou daň. Jak chlapec postupně dospíval v mladého muže, nahromaděné pocity z dětství se začaly projevovat v mnohem temnější a závažnější podobě. Dlouholetá vnitřní izolace a absence pevného životního vzoru vedly k velmi vážným psychickým potížím, se kterými musel v rané dospělosti tvrdě bojovat. Potomek slavné ženy velmi složitě hledal své vlastní místo ve společnosti, ztrácel pevnou půdu pod nohama a potýkal se s hlubokými vnitřními stíny. Matčina neustálá nepřítomnost v dětství se tak nešťastně přeměnila v obrovský a trvalý problém, který ovlivnil jeho schopnost vést běžný život. Osud tomu nakonec chtěl tak, že se životní karta zcela hořce obrátila. Umělkyně, která kdysi obětovala drahocenný čas se synem pro budování kariéry a vydělávání peněz, musela v pozdějším věku veškerou svou slábnoucí energii věnovat péči o svého dospělého, avšak psychicky nesmírně křehkého potomka. Její příběh je obrovským a velmi smutným mementem celého hereckého světa. Ukazuje, že ani ta nejupřímnější snaha finančně zajistit rodinu nedokáže vykompenzovat ztracené dětské roky. Zářivá kariéra tak byla tvrdě vykoupena rodinou daní, kterou musí splácet až do konce dnů.